No. Ty vole, tak zpátky tady. Sulaco Falls. Dobré, tě jim vnu. Peč. Ale co když tu chce třeba to? Co když? Friends only. Hej, narazil jsi na tu battle rifle? Ne. Já tož ne. A tu assault rifle máš? Ne. Jako otevřenou jo, ale ne. To je v prdevi, vole. Nedávej tam distress, dej tam to, kde jsme skončili. Aha, jo. Tady. Sulaco Falls. Předpokládám, že stejně budeme používat tu pulzní pušku. Asi tak nějak, až do konce hry. No. No, už se těším, tyhle. Pust to! Já si dám Jacka. Na zdraví. Na zdraví. Já si dám tady fajně Strongbow. Oh, bože. Jako medem po pomazané nože. Čekaj, na co jsme to hrali? Recruit, Ultimate Badass, Hardened Soldier. Soldiera. Jo. A i tak jsme dostali na prdel. No ne asi. Protože nic nejde vidět. V té hře nejde nic vidět, všechno je vole černý. Do you read me, goddammit? Winner. This is Sulaco Actual. Let me get up right. Okay. Sir, we're at the bridge. Just got here too late. Son, don't bother dwelling on it. It's over. We're now evacuating the Sulaco as well. Raider 6-5 will wait for you, but goddammit, son, don't make us wait for you. Actual out. This is a point of exit over there. What the leaders or the members things trying to kill us? Tak to vykop ty dveře, on už je jak ten alien, vole. Follow me! Vole, teď se to nějak... Dobre, se mi to nějak celé zasekalo, vole. No. Dobře. To je krásné, to je krásné. Open. Takhle jsou tu aspoň ti vetřelci, hej. No hura. Ty vole, zastíhej. To je plamenomet. Oh.
Bereš? Nice. Já už jsem uměl, ale plamenomet proti... To je šický plamenomet, kde? Kdybys viděl, jak to vypadá, taky plamen hlupý. To je hlupý plamenomet, kamo. No to je. Tak kdyby si, vole, chcel do sněhu. Open. Ty vole, nějak hlupě se mi to zasekává, ta kravina. But. Tohle to střílení, to je strašně nezaživné, hej, fakt vole. To je takové... Status chance. Na hit damage. No, tak to bylo trošku šure. Kdyby se otevřelo, vole, fakt okno tady, tak by nás to vcuclo jak cip. To nevíš? Zákony přírody nefungujou. Rank 7! Kde jsou? Jo, tam je. To je strašné, ty vole. Vyzkoušej si ten plamenomet, kamo. Pojď sem, pojď sem. Vem ho. To je... To je nejhorší. To je nejhorší plamenomet, hej, fakt. To je jak Zippo. Oh, check out. Bishop, this is Winter. Do you have a read on the structural integrity of the elevators? No. Ta hra je fakt jednoduchá, je to... Počkej, počkej, já se vrátím. Kouka. Oni nám to zatím vyhrajou tu hru, takže pohoda. Nice. Oh, tak to byl dobrý fet. No, aspoň ta hra bude zajímavější. No včera v tom multiplayeru mě to ale fakt dostalo, vole. Animace, vole, v multiplayeru, hej. To je jako... Dalšího čeká na vám. Ou. Oh. Oh shit. Ty jsi řekl oh shit a O'Neal hned to tady. O'Neal je frajer. Jo, on je magič. Magič. On se teleportoval. Ale co tu máme dělat? Ne, ale... Co ty další zbraně? Nemůžeme být neustále na Higgsově brokovnici a na pozdní pušce, co nefunguje. Že by konečně oni už narazili na ty? Na vetřelce? Jo, konečně.
jsem dobře skapal dolů. Wow! Aha. Já jsem spadl. Já jsem čel a najednou se to pode mnou propadlo. Ty vole. Ty vole. Jako oni dávají dobré pecky. Fakt že jo. Počkej, oni už asi běží za tebou, ti boti. Za mnou ne, já jsem byl dole. Aha. Oh, jsi tady. I ty expoze jsou takové, vole. Nic moc teda. Jakože hodně nic moc, no. Co to bylo, kurva? To se to nějak zaseklo. Kdo já? To prostě se hra posekla a projela to dvakrát. Teleportoval jsem se a Fred dvakrát něco řekl. A nějaká koule, vole. Co nějaký? Petřelecký kule. Třeba tu bude královna, bude tu královna vůbec? Já nevím, jestli chci vědět, jestli tu bude královna. No, teď ty. Hej. Teď já. Co je tam tím směrem? Já se chci podívat, co je tady tím směrem. Nic! Úplně zbytečné. Perfektní. A ne. Oni se vrací zpátky. Oni jdou zpátky. Jdou zpátky radším směrem. Chudák Bella. Bella stejně zdechne, takže je to jedno. Jo? Tak jsi říkala, že jí pomrdl ksicht? Jo, to ona říká. Aha. Proč ji nezastřelíme? Já bych ji zastřelil hned. Protože jsme idioti. Tak oni běhají úplně stejně, to je to mazec. Dobře, tak teď to byla platformovka. Teď to byl Mario. Open, O'Neill. No, ty vole, tu je více efektu než v Call of Duty, hej. Ten armor tady ve vzduchu, ten je perfektní. Levitující. Díka. Jsi s filákou. Ah, fuck off! A kde se jich tu najednou vzalo tolik, vole, těch vetřelců?
já nevím. Ze scénáře. Zrodili se z kusu papíru. Ale pane, vždyť přece nás Suaku nebylo tolik ve Třelců. Bitch! Teď už jo. Jak to proběhli? Oh my. Proč si furt frajer strkat tu ruku před ksich? Jo, též pořád do kolečka, hej. Oh, můj pěkný obličej, můj krásný obličej. No jo, naše loď už to není, už se s tím. No, jsem se fakt lekl. Jsem čekný. To už zase tíhej. Pojď tam granát. To jsou šítské granáty, kamo. Co nejhorší granáty? To jsou prskavky. Ten granát co nic nedělá. Je dobře. Dobrý vědět, že jsme vybaveni na tuhle tu cestu. Level design 0. What the fuck? Co to kurva bylo? Get to the airlock. Co to kurva bylo, jak mě to postrčilo dopředu? Nic zajímavého tu není asi. No, kam teď? Někde tady má být nějaká věc. Nejspíš nad náma. Jak ten výtah přijel úplně sám od sebe? Ty vole, debilní zaseky. Ty jsou známky. Oh nice. Ale za to se mám krýt. To valo. To je další baba. To jsou naši. Aha. A jim po kom střílí teďka všichni, nevím co střílí po mně. Frajer mi zmizel před očima. Oh, zada. Jo, ty ležíš. Shit. Čeká tě poklepu. Dobré. Thanks. Thanks, dude. Our armor is full. Tam máme jít? Tam nemůžu. I po těchhle skorech už jsem jednou šel. To je ten level design, že? Dobrej. Hej, i ty zvuky, jak zasáhneš, vole, toho vojáka nebo koho, tak jsou takové divné, hej. Au. Oj bože. Tak za to si musím nalít dalšího čeka. Jo no, napiju se na to. Ale to jsou prostě ty chyby. Hehehehe.
Střel mu do ruky. Střelil. Do zbraně mu střel, jestli... On míří na mě, vole. A skončil. Tak to bylo dobré. Na zdraví, no, ty vole. Oh. Proč to piju, když nikomu nepíšu? Ty vole, to jsme znovu tady. Teď se s nima fakt už nebudeme srát, hej. Postřílíme je rychle. No a nebo oni postřílejí nás, no. To je dobrý, jak on má při sobě ten smart gun. Ty ho zabiješ a ten smart gun zmizí. Ty nebudeš mít smart gun. Nice. Jdem dál. Explosions. Cool guys don't look at explosions. Hells yeah. On tam je znova ten typek. A teď má... Jo, tam je fakt znova, hej. Teď dobře proklipoval. Au. Jo, to je náš. Get on the crane and make one! Jako, aha. Go! Go! Oh! A ten dostal dručičku. Čuky, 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 čuky! Au! On do mě střelil, mi to celé přerušil, vole. Dobré. Vůbec nevím, pokud mám střílet, tam nikdo není. Jo, tam jsou. Je tu něco? Nějaké psí známky nebo tak? Tady vidíš, že to je úplně nezajímavé, protože tam se odehrává bitva. A nám je to úplně jedno. A dobré je, že ta hra tě vůbec nevede, vůbec ti neříká, kolik tu máš žít. Board the dropship to escape to slack. Já už jsou tady. Jop. Střílej do všeho, co se hne. Jo, ať jich tam je. Fuck off! No ano, to se muselo stát.
přistaneme na tu nereálnou planetu. Na zdraví. Že tu mám ty pendraky. Hotovo. No nevím, jo, to bylo takové suchší. Ty mě zajde, za chvilu dojde Jack. No hope in headless. Upgrades. Oh, submachine gun. Ale jak ho dostat, to fakt nevím. No jako mě by ale zajímalo prostě, kde na ty zbraně narazíme, hej. Jo, to by mě taky zajímalo. Protože zatím je to jako... Aha. Jo, aha. Ale já jako už tu pulzní pušku nechcu. To je ta věc, já už ji nechcu. Protože ona je hrozná. Dejte mi tu útočnou pušku, nebo tu bojovou pušku, nebo submachine gun. Dejte nám cokoliv jiného, jenom ne to. Dejte nám cokoliv jiného, než tu přeskakující sračku. Dobré. Dobré, jdem na další. Oh. Tak, co si to teďka na nás připraví? Bishop! Did its exterior resemble it?